Takže vážení diváci, vítám vás z televizí ve Hvězdách. Přijeli jsme do Pardubic, do Domu techniky. Máme 11. září, 13 let od toho tragického neštěstí v New Yorku. A vedle mě je Adolf Inneman, náš host, nebo host tady Honzy Józy, který pořádá tyhle akce. A dneska by tu měl na tohle téma něco prozradit víc, tak se ho zeptám, jak to tedy ve skutečnosti bylo, protože o tom koluje celá řada fám a pověstí. Víte, přátelé, vyjadřovat se k takové události, jako je 11. září, je velmi komplikované, protože sami víme, že to byla velmi tragická událost. Samozřejmě, že prostě k této události se váže řada domněnek a teorií, ale to, co je podstatné, je, že tato událost nastala a odstartovala určitou změnu v psychice všech zúčastněných obyvatel na planetě Zemi. Víme velmi dobře, že vlastně konec minulého milénia neskončil v roce 2000, ale 2001, protože samozřejmě astronomové a historici mají datování o rok posunuté, protože podle historického datování neexistuje rok nula. Takže skutečně k tomu posunu dalšího milénia nastalo v roce 2001 a řekl bych, že scénáristi, kteří tuto věc pro nás připravili, to 11. září 2001, tak velmi dobře zvolili datum. Každopádně je to zvláštní, že Májové ve svém kalendáři vlastně předpovídali, že to období vlastně končení čtvrtého a přechodu pátého slunce bude sebou nést velké problémy. A vždycky těch posledních 13 let toho 5200letého cyklu je ve znamení vlastně změny toho, co my nazýváme duchovní paradigma. A já si sám pamatuju na ten den, který proběhl, stalo se to, že jsem koukal na večerníček nebo chtěl koukat a ten neproběhl. Což se stalo snad poprvé historicky v našich dějinách, kdy nebyl večerníček pořád pro děti a místo toho tam padaly dvojčata v Americe. A my jsme to prožívali i s kolegou, protože on zrovna měl ve Spojených státech svého syna, který hlásil, že během své cesty ta dvě dvojčata navštíví. A musím říct, že tato událost mi bylo jasné, že významně změní vlastně zahraniční politiku nejenom Spojených států, ale celého světa. Zároveň je potřeba si uvědomit, že systém, který doznívá ve svém posledním záchvěvu, tak vždycky způsobuje prostě kolaps. A dneska samozřejmě jsou známé skutečnosti, že toto celá akce proběhla za dohledu tajných složek Spojených států. To asi není nic nového pro naše posluchače a diváky. A co tě tomu vede, takovému tvrzení? No, protože třeba můžete zjistit, že se došlo k tomu, že ty dvojčata spadly přesně v době, kdy se volil starosta New Yorku a že někteří lidé, kteří v tom domě měli normálně být, tak byli na těch volbách. A další věc je, že podle statiky té budovy padala trošičku nezvyklým způsobem. A je těch věcí poněkud více, ale já nejsem odborník ani na statiku, ani na zahraniční politiku, ani na boj s terorismem, ale můžu říct, že to odstartovalo něco velmi zvláštního, protože za těch posledních 13 let nastala v podstatě informační revoluce. V té době jako mobilní telefon byl jakousi vzácností, internet byl vzácností a můžu říct, že vlastně těch posledních 13 let podle majského kalendáře je takzvané galaktické podsvětí a toto galaktické podsvětí vlastně znamená, že planeta Země se vlastně dostala do jakési galaktické mise, protože prožíváme teďkon vlastně 36-letý posun, kdy vlastně při zimním slunovratu je Země a jádro galaxie a Slunce v jednom zákrytu. A když vezmeme, že ten shift neboli posun, jak se říká, to se nejedná o změnu pólů na planetě Zemi, ale jedná se o vlastně 26-tisíciletý cyklus platonský, tak dochází k velmi zajímavé věci. Jednou za 26 tisíc let je Slunce při zimním slunovratu v zákrytu. A v tu dobu se děje něco takového jako zrození nového vědomí lidstva. Vždycky každých 26 tisíc let tato situace nastává a to, co je mimořádné, je, že se kvantově mění naše vědomí. Takže to nás čeká. Ano. A to je to, co vlastně probíhá těch 36 let, když vezmete rok 1980 plus 18 let,
tak je 1998, to jsme byli v úplném zákrytu, a dalších 18 let je vlastně 2016. Takže prožíváme poslední dva roky, od teďka 2014, k tomuto, jak se říká, přechodu, a v tu dobu se zrodí úplně nové vědomí lidstva. A tato věc je velice stěžejní a souvisí s tím, že nebeské konstelace se, protože je všechno synchronizováno délkou těhotenství podle májů, těch 260 dní, takzvaný Tolkien, a ten, když se 13krát zopakuje, tak vyjdou poměry takzvaných synodických oběhů planet, těch vnitřních, Mars, Venuše, do jisté míry i Země, Merkur, tak všechny tyhle ty planety vlastně se opět zase potkají na stejném bodě. Takže my v současné době, nebo před pár dny, jsme prožili úplně stejnou konstelaci jako 11. září. Vidíte, že mechanismus je úplně stejný, protože to, co prožíváme na Ukrajině, je v podstatě něco jako rok 68 v Československu. Takže je analogický běh, jak bych řekl, těch lidí, kteří se dají nazvat jako agenti Matrixu, tak oni používají jenom stejnou strategii, a to je strategie strachu. Ale je to jeden z posledních záchvěvů a od roku 2016, tedy do dvou let, si myslím, že ta situace, ne že se sklidní, ale dojde k tomu, že se opět vytvoří jakýsi na určitou dobu bipolární svět. Vlastně ti velcí páni v tomto světě chtějí, aby ve světě byl strach. Ale netuší, že už se během té doby 36 let toho posunu narodilo spousta bytostí z celé galaxie, těch nejlepších z nejlepších, aby pomohli duchovní transformaci Země. A přibližně v tom roce 2016 bude polovička lidstva odroděná generačně. Takže ta jedna polovina těch brzdičů, jak my říkáme, tak ty jsou tady od úmrť, necháme je důstojně zemřít. A zatímco ti, kteří přišli jako nositelé světla, tak ty přinesou tu pochodeň. A to, co je velmi podstatné a důležité, je, že vlastně poselství Jana Amose Komenského, protože to je náš vlastně avatar, tak ten říkal, přátelé, nebojujme s temnotou, protože je-li přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. Já si myslím, že to je přesně to, co je teď potřeba udělat, že i ten příklad toho Československa před těmi, dejme tomu, rok 68, tak si to spočtěte, kolik je to let, tak vlastně je důležité nenásilí. Je potřeba vlastně udržet emoce na uzdě, zdravý rozum, aby zvítězil, a jak říkáme my mystici, je potřeba myslet srdcem a cítit rozumem. Prohodit funkce mezi mozkem a srdcem, a jestliže dojde k tomuto sjednocení východu a západu, tak je jasné, že prostě musíme jenom trošičku počkat, než to hartušení zbraní utichne, tak aby už nikdy neznělo. A je vlastně připraveno to takzvané Kristovo tisícileté království bez boje a v míru, tak proč si dělat komplikace, když je potřeba jenom to nechat, to napětí, které se někde vytvořilo, aby jako pnutí se uvolnilo prasklinou té ne křišťálové nádoby, ale té ocelové opony, aby prostě ten strach, který lidé v sobě mají, vlastně se změnil v lásku. Protože, no. Já se tě, Ado, zeptám. Dneska jsem zrovna psal do našeho časopisu takové příspěvky poselství o úloze českého národa v tom, o čem ty mluvíš. Tak jak ty vidíš, protože vím, že se také angažuješ, já nevím, ve věci Komenského, obrození české matrice, jakou úlohu z tvého pohledu bude mít český národ, anebo jí má už? Víte, český národ podle pana Karla Kalemana, to je člověk, který napsal vlastně několik knih o majském kalendáři a který vlastně přijel z těch, jak se říká, severských zemí nám sdělit, že v podstatě poslední 400 letí, to znamená Baktun podle majského kalendáře, začal rokem 1600 přibližně a skončil rokem 2000. Já tam úmyslně neříkám, že končil rokem 2012. A těchto 400 let byla šestá čakra stromu života na Zemi, planetě, ve znamení Prahy. Protože génius locí nespí ani v noci a my jsme jako národ 400 let drželi tu hořící pochodeň, aby jsme ji teď předali vlastně o pár set kilometrů na sever, kde vlastně v tom roce 2011 až 2012 vlastně bylo dokončeno toto dílo stromu života, aby mohli ty ratolesti vykvéct. A 400 let jsme byli vlastně nějakým způsobem zužováni svými sousedy a jak říkal správně Karel Čapek,
že my jsme nepřispěli světu velikány jako jiné velké národy. Ale my jsme přispěli tím, že jsme ukázali, jak přežít, co nám dělali všichni sousedi. A proto přežijeme i své sousedy. Takže si myslím, že toto poselství je to, co říkal Tomáš Garrigue Masaryk, že národ žije, dokud je naplněn ideály, kterými vznikl. A já myslím, že náš národ se za to nemusí stydět, protože určitá forma jakéhosi nenásilného vzdoru, která vedla ke Gandhímu, Tolstému a řadě myslitelů, samozřejmě Jiří Spoděbrat a ostatní, tak to my Češi velmi dobře umíme. A tehdy, když si někdo myslí, že pomocí světového globalismu nad námi zvítězí, to se mýlí, my jenom zaplníme svoje obilnice a pak v tichosti našim, jak se říká, ať východním nebo západním bratrům dáme najevo, že jsme toliko činitelé slova. Protože největší síla, která v nás je z nás hovoří duše národa. A ta duše národa je jedna z nejstarších na Zemi. Náš původ je kosmický, žijeme v největším tektonickým suchozemském kráteru, který má průměr přes 300 kilometrů. Centrum toho kráteru je vlastně blízko Jílového u Prahy, kde je Luka pod Medníkem, kde prostě už vznikají, jak se říká, šamanské indiánské osady, kde prostě se vrací vlastně určitý přírodní způsob myšlení a mystika dávnověku. A je potřeba si uvědomit, že vlastně centrum sekularitatis, jak to psal Jana Amos Komenský, čili hlubina bezpečnosti, je v našich srdcích. Protože Komenský nám říká, je mnoho těch, kteří chtějí vládnout druhým, ale sobě nikdo. Vždyť marnými věcmi se lidé zabývají. Majetek je jen starost, hodnosti a tituly prázdným dýmem a rozkoše sladkým jedem. A jsou jen tři klíče k nebeské bráně. Naděje, láska a víra. Ale nejcennější je láska. Takže tohle je úloha českého národa vůči ostatnímu světu? No samozřejmě, teď my jsme se dokázali i s našima bratříma ze Slovenska takzvaně rozejít, zase sejít v rámci velké náruče Evropské unie. A řekl bych, že prostě jdeme tou formou právě toho nenásilí, lásky. A jestli má přijít něco nového, no, tak je to staronový způsob. Milujte se, množte se a zaplavte zemi. Prostě proč je teď 7 miliard lidí na zemi? Protože všichni dostali příležitost u toho přestunu, toho shiftu nebo posunu být. A není to krásný? Že jsme tady a teď žít mocí přítomného okamžiku. Teď vlastně všechno máme, nic nám nechybí. Jenom se po nás chce, aby jsme se milovali navzájem, nic víc. A jak samozřejmě někteří z vás víte, tak já mám velkou rodinu, kde vlastně 7 dětí žije v jedné naší malé komunitě. A myslím si, že prostě národ nebude vymírat. Jakože někdo říká, že nemá smysl přivádět děti teď v tuhle dobu na svět. Informace, že přibylo 9 000 Čechů za poslední rok, tak to je super. Tak to je skvělé, já si myslím, že jako národ máme velkou šanci, protože dokonce je i dobře, že se dochází k jakési asimilaci s jinými národy. Teď si myslím, ten konflikt, který na Ukrajině je, takže otevírá jakési brány dalšího přílivu slovanského obyvatelstva. A když si to vezmete, tak kněz Jan Maliarik říkal, že by měl vzniknout slovensko-polsko-český stát, aby byl založen základ univerzálního celozemského státu, kde všichni si budou rovni, kde budou sourozenci duchovní. A já si myslím, že by to byla příjemná protiváha proti jakémusi technokratickému způsobu života. Samozřejmě teď je ten určitý materialistický marazmus, protože si musíme vyzkoušet, že tudy cesta nevede. Ale když to nebudeme vědět a budeme potom stále toužit, tak nemůžeme duchovně jít dál. Takže první věc je se do sytosti přejíst. A až nám bude opravdu špatně, tak začneme ty duchovní hodnoty hledat úplně všichni. To bylo řečeno skvěle, ale ty taky dneska tady budeš přednášet o novém majském kalendáři a když se teda máme přejíst, aby jsme našli ty duchovní hodnoty a ty cesty, tak co nám ukazuje nový majský kalendář? Nový majský kalendář nám říká, že vstupujeme do 5. slunce. To znamená, 5. slunce, 5200 let trvající, je pod znamením éteru. Éter je živel, který v sobě má všechny prvky ostatních živlů. To je jako palec a 4 prsty, nebo jako hlava a 4 ruce a nohy, nebo údy. A vlastně to dělá to, že éter je kosmická energie. To je vlastně přímý připojení s centrem galaxie, s centrem vlastně našeho bytí, naší existence a našich sourozenců v celém vesmíru. Co víc si můžeme přát? Když budeme 5200 let bez jakýchsi konfliktů, samozřejmě, že, jak už to psal krásně Jan Amos Komenský, rozsudky už jsou podepsány.
že Bůh nás nikdy nebude trestat, protože to, co jsme na sebe uvalili ve své nevědomosti, to znamená, že budeme stále tlačit před sebou sisyfovské balvany, pak se budeme ukájet v tantalovských rozkoších a budeme bloudit vlastně v labyrintech, no tak není potřeba přece většího trestu než ten, že jsme sami sebe obvinili v tom, že, jak říkají Toltékové, dělejte věci nejlépe, jak umíte, ale ne lépe. Každý to chce dělat lépe a radostněji. A tím se vlastně úplně ničíme, teď přece stačí to, jak to je. A je potřeba si uvědomit, že je potřeba se ničeho nebát a vlastně po ničem netoužit. A jak ty to praktikuješ v osobním životě? Víte, já, přátelé, žiju ze dne na den. Žiju tak, jak to přichází, to znamená, že prostě nesnažím se si dělat přesný plán, co který den budu dělat. Samozřejmě, když mám přednášku v Pardubicích, tak nemůžu nepřijet. Ale na druhou stranu prostě snažím se vyciťovat každý den ráno, co je potřeba udělat. A třeba to, co jsem si plánoval den předtím, prostě najednou spadne jak dům z karet, protože, nebo jako ty dvojčata v Americe, protože se zřítí jakási stavba a prostě jakási demolice umožňuje zase postavit na základech starých budov ty nové. Víte, že i chrámy se staví vlastně na starých základech. A co teprve, když se nám objevují kruhy v obilích. Dokonce Česká republika má jakýsi primum, to znamená, že je tady mnohem větší výskyt kruhů v obilí než v Anglii, což mnoho lidí neví. A existuje paní profesorka Plíšková, která objíždí celou republiku a hlásá, má zmapováno a dokladováno, že to tak je. My jsme ji měli v galerii Cesty ke světlu u pana Hajného a musím říct, že prostě jsem hrdý na náš národ, protože skutečně to energetické působení znamená, že jsme jakýmsi zaslíbeným národem, ale ne v tom, že máme nějakou výhodu nad ostatními, ale máme mnohem víc povinností, protože jsme za posledních 400 let spoustu věcí nezvládli. Čili ta neschopnost vyřešit záležitosti nás samotných nás zavazuje k tomu pracovat teďkon víc. A ono se to projevuje třeba i v kultuře. Jo? Za první republiky každý druhý byl takzvaný v uvozovkách kotlíkář a vzhlížel se ve westernech a v tom západu. Takže čím to je, že ten český národ tak jakoby absorbuje některé ty kultury odjinout a dokáže tak prezentovat? No, já si myslím, že to je velmi jednoduché. Podívejte se. Představte si lidské tělo. Lidské tělo má nejdůležitější dvě části. Mozek, potom srdce a pak ještě něco k rozmnožování, takže už jsou to tři věci. Ale na druhou stranu nejdůležitější je srdce. Když srdce přestane být, tak je všemu konec. A my jsme srdce Evropy. To znamená, diskuze o tom, jestli patříme do Evropy nebo ne, no já myslím, že by to dopadlo velmi špatně, kdyby srdce nebylo součástí našeho zdravého lidského těla. A skutečně všechny národy, které putovali kdy přes Evropu, tak šli jasně přes Prahu. A samozřejmě nechci říct, že Morava v tom nehraje významnou roli, protože, anebo že tomu nehraje významnou roli třeba Vídeň, která byla vlastně sídelním městem Velké Moravy, to už se dneska taky zapomnělo. Prostě těch věcí ohledně lidí, kteří pracovali na úhoru neboli poli života, na poli bytí, tak těch bylo vždycky hodně a hlavně byli tiší v zemi. Že jo? To je heslo jednoty bratrské, když to znáte všichni. To je nech vše samo od sebe plyne, ni žádného násilí. To je heslo jednoty bratrské. Omnia sponte fluant absit violentia rebus, latinsky. Takže já myslím, že to je docela dobré poselství, čili přátelé, nenechte se uštvat k smrti, jak se říká. Žijte radostně ve světle. Nebojte se, že i když jste sami, tak nejste sami, protože je nad vámi váš anděl strážný a celá hierarchie duchovních bytostí. A máme tady jedny z nejlepších učitelů, kteří tady před námi šli, nechci jich jména teď jmenovat, aby se na mě někdo nezlobil, že jsem ho na něj zapomněl, ale musím říct, že já jsem hrdej a pyšnej na ten národ, kde jsem se narodil, ač nesu jméno neslovanské Adolf Inemann, vy jistě chápete, že to je trošku kontroverzní. Ale na druhou stranu si myslím, že jak jsem zjistil při těch přednáškách, když promítám folii, kde je 12 znamení zodiaku, tak pospátku znamení je Inemann. Jo? Z. Takže si myslím, že konečně jsem přišel na šifru, co to moje jméno znamená, tak já nesu jakési znamení. A jak si říkáme my chemici, simila similibus, svůj k svému. Prostě jaderná energie je velká energie, která drží jádro pohromadě. A to je právě v českém národě právě ta láska, ta sourozenecká soustažnost, bratrská láska, jednota bratrská a všechny atributy vlastně lidství. Tak proč bychom měli teď hledat jiné paradigmata, když nám přece stačí, abychom se milovali, jako nás Pán Ježíš miluje. A jak jdou dohromady Češi a Májové?
Víte, přátelé, ta spojitost je geografická. Májové obhospodařují vlastně Mexický záliv, který je největší oceánský nebo polooceánský kráter, a my obhospodařujeme zase ten suchozemský. Tak proč bychom si vzájemně nemohli rozumět? Protože to je parabolická anténa, která koncentruje kosmické síly a rodí se zde mimořádné bytosti, stejně tak jak u Jukatánu, tak i u nás. Takže já myslím, že v tom nevidím žádný rozdíl, jenom prostě jsme trošku z jiné strany zeměkoule. A já myslím, že všechno je dobré a dokonalé, důstojné a spravedlivé. A poslední otázka, jak vidíš teď takových příštích 10 let v naší společnosti, co se podle tebe bude dít, jak se budeme vyvíjet dál? Víte, když nastal rok 1990, rok po revoluci, tak prakticky ve velice blízké, historicky blízkém okamžiku, rok 1999, došlo k tomu, podle Rudolfa Steinera, že byl zapečetěn Ahriman, čili pán temnoty. Já mám na to docela sen, kdy jsem se v tom snu hrozně bál a srdce mi vyskakovalo z hrdla v tom snu a pak jsem ležel velice unavený v posteli a slyšel jsem ty obrovské rány, jak se bránil tomu být zapečetěn. A tak jsem se ráno probudil a říkám, to jsem rád, že už to máme za sebou. A říkal jsem tomu tatičkovi nahoru nebeskému, říkám, Otče nebeský, takže zlo skončilo na zemi. A on se jen tak usmál a říkal, no vidíš to trošku jako dítě, to, že byl pán temnoty uzavřen pod 7 zámků, to je naplnění proroctví, ale lidé teprve ukážou, co se od zlého naučili. A vzpomeňte si na restituce a řadu takových těch jakýchsi trošku nespravedlivých věcí, které vždycky v dějinách se opakují. A na druhou stranu je velmi důležité si uvědomit, že vlastně vše kolem nás má svůj řád a ten řád nese sebou vlastně vyústění v to, že v cesty páně musí být urovnány. To znamená, že teď prožíváme druhý příchod k Ježíše Krista a ten sebou nese vlastně kristovskou energii. On už nepřijde v těle, ale v duchu. A už nepřijde přes církve a kazatele a přes nějaké náboženské skupiny, ale každý z nás má možnost přímého kontaktu. Odevřely se vlastně příkrovy temnoty nad planetou Zemí během těch 13 let, které uplynuly od 11. září. A došlo k tomu, že každý z lidí, kdo se nebude bát, může se odevřít světlu. Protože tam, kde je přivedeno světlo, tma sama mizí bez boje. Tak co víc si přát, než být tady a teď a být u toho. Ještě jedna malinká podotázka. Co vyřídíš nebo vzkážeš našim divákům? Přátelé, já vám přeju, abyste se ničeho nebáli, abyste byli milováni, buďte jenom s těmi, kteří vás milují, a ti, kteří vás nemají rádi, abyste jim to předem odpustili, protože jinak byste se museli znovu narodit. Neříkám, že je to špatné, ale lepší je se rodit, protože chceme se narodit a pomoct, než protože musíme. Takže odpouštějte si úplně všechno. Vzájemně s úsměvem a radostí dejte možnost narodit se potomkům do tohoto národa, aby prostě za těch 100 let posledních odešlo 10 milionů lidí z našeho národa, tak aby jsme je zase vrátili reinkarnačně zpátky, aby jsme mohli naplnit poselství a poslání duchovní obrody celé planety Země a byli u toho. To je asi takové malé poselství. Já ti moc krát děkuju. A nezapomeňte, přátelé, že iniciály Jana Amose Komenského je JAK, to znamená jak. Čtěte De Rerum Humanarum Emendatione Consultatio Catholica, neboli obecnou poradu o nápravě věcí lidských. Dá se to stáhnout i na internetu. Vydali jsme to na Via Lucis, prostě lidičky, vzpomeňte si, na jakých základech naše společnost vznikla a naplňujeme tyto základy a očekávání. Tak naschledanou. Ještě jednou díky.